Mám velkou radost z toho, že můžeme slavit narozeniny otce profesora Tomáše Halíka. Pokud mám shrnout jeho duchovní přínos, asi bych použil pravděpodobně ta nejznámější slova z druhého vatikánského koncilu, církev v moderním světě. Myslím, že nám otec Halík pomohl docenit, co tato prorocká slova znamenají. Neznamená to církev proti dnešnímu světu, ale ani církev rovná dnešnímu světu. Znamená to, že církev žije své poslání a učí se žít své poslání tím, že bude sloužit božímu lidu ve světě, v tomto světě takovém, jaký je. Za to bychom měli být skutečně vděční a v tomto duchu přejeme otci Halíkovi všechno nejlepší k narozeninám a mnoho, mnoho dalších let psaní knih a přednášek, abychom se všichni mohli dozvědět o církvi v moderním světě. Děkuji mockrát.